Takže ahoj, já vás lidičky vítám u nového videa a dneska to bude se střih z mého srazu, jo, je tu strašně moc lidí. Takže jo, ahoj, já úplně jsem přišla a teďko se tady začali to lidi zjevovat jak duchové a úplně jsem byla vyděšená totálně. Takže jo, ještě čekáme na pozdílce. A bitko jsem zahájila, joj. Klub je full, for full. Jo, to už prostě tak chodí. O, ježiš, jenom 20 FPS, ono se tady úplně zalidnilo, totál prostě. Nechápu, prostě co na mě vy všichni vidíte úplně. Jsem vždycky úplně zděšená prostě, kolik lidí prostě přijde. Ježiš. Ahoj, dobrý. Klub dobrý. Jsem na srazu a asi někdy příští týden. Budou koni mluví, prozradím to. Nemá cenu to tady schovávat. Takže jo, já si myslím, že by bylo fajn už vyrazit. Tak jo, lidičky, jdeme. Jo jo, tady vidíte můj klub, který je vždycky v pozadí. Takhle, a já ho vždycky jako zasypu těma lidma, to je nejlepší, taková apokalypsa. Jo, škoda, že to ještě nemáte s komentářem někoho dalšího. Vím, že všichni jsou tady jaksi zaneprázdnění. Ježiš, já jsem tady takový vocas za mnou. Ohon, kávo, jo, jo, lidi. S kým na srazu? S fans a tedy. Jo, a i ty jsi slavná si ve videu. Ha, opět naše Queen. Královna. Ta si suverénně jede s Islem první, jako v každém videu, že? Tak jo, já jsem zvědavá, kolik lidí se k nám připojí, protože jsme jako magnet. To už mám i zkušenost s klubem, že jakmile prostě někam takhle vyjedeme, tak úplně magnetizujeme ty ostatní lidi a úplně všichni za náma lezou totálně, jak se na nás lepí, jak lepidlem úplně. Hele, my, ano, dámy a pánové, nějak takhle nás tady je. Takže vysvětlím, poběží. I just wanna drop my jiggle down to the floor.
Thank you.